Můžem? Yes, sir. Nabednu spálku v ruce jako Big Smoke. Honey, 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 dej mi aspoň týden na to teď blbnout. Konečně můžu jít ven a v kleci můžu chcípnout. Ale aspoň jsem měl time zjistit, co já chci, a zjistit, to jsem já. Drž si distance a budem OK, já Caribbean close. Tak řekni, co teď a kde jsou mý boys a kde jsou hroty. Já nevím, kam teď jít a studio time, OK, a money make. Tak, tak, posílej pics, see you soon, alright. Díky moc, díky za dominaci. A jako další bych chtěl nominovat Štejna 27, Indigo is God a Marko Damiana.